Krásný den, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem teda po nějaké době vytáhla na natáčení zrcadlovku, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Předchozích několik videí bylo natáčených normálně na telefon. No ale dneska chci, jak jste si podle názvu teda už mohli přečíst, natočit zase video ohledně novinek na trhu, které mě zaujaly, co si o nich třeba myslím a co z toho bych si ráda pořídila. Tento typ videa jsem natáčela v minulosti celkem pravidelně a byl vždycky velmi oblíbený, takže doufám, že se vám i dnešní video bude líbit. No a protože potřebuju mít fotky těch produktů před sebou, taky mám v telefonu, takže jsem se rozhodla teda dneska natáčet na zrcadlovku. Pokud se vám dnešní video bude líbit, budu ráda, když ho podpoříte lajkem a když se případně přidáte k odběru mého kanálu, pokud ještě neodebíráte. Jak už jsem říkala, v dnešním videu se teda podíváme na nějaké novinky na trhu. Já sleduju několik instagramových profilů, které vám napíšu do popisku videa, kde právě se ukazují nebo které zveřejňují většinou nějaké novinky, které se chystají. No a bývá tam teda péče i dekorativka, ale mě většinou zaujme spíš ta dekorativka, takže tahle ta videa jsou především o dekorativní kosmetice. Nicméně dneska tady mám jednu výjimku a to teda hned první produkt, který bych tady zmínila. Jedná se o tonikum od značky Paula's Choice a tohle to teda bude nějaké novější, které obsahuje kyselinu mandlovou a kyselinu mléčnou. Je to teda exfoliační tonikum. No a kyselina mandlová i kyselina mléčná patří k těm, které jsou spíš jako jemnější, nebývají tak drastické v uvozovkách pleti, jako může být třeba kyselina glykolová, která se velmi často používá v exfoliačních tonicích. A kdo mě sleduje pravidelně, tak víte, že od značky Paula's Choice mám velmi oblíbený ten jejich exfoliátor s BHA kyselinou, tedy s kyselinou salicylovou a tím pádem tohle to mě velice zaujalo. Nevím, jestli to je jako nový produkt, nebo takhle, je to určitě nový produkt, ale nevím, jestli to bude rozšíření té kolekce, nebo jestli to třeba bude nahrazovat to tonikum s kyselinou salicylovou. Každopádně to bylo velmi povedené. Měla jsem ho už, myslím, dvakrát a tohle to teda velmi ráda vyzkouším, takže tohle je rozhodně novinka, která mě zaujala. Tak, blíží se nám čínský nový rok, který letos připadá, doufám, že se nepletu, na 10. února, takže k této příležitosti je samozřejmě mnoho značek vydává limitované kolekce, které jsou právě s motivem čínského nového roku. Následující rok bude rokem draka, takže přichází hodně věcí právě s motivem draka, dračích šupin a podobně. Plus vlastně 14. února je Valentín, takže jsou tady i nějaké jako valentýnské kolekce nebo kolekce prostě, které jsou tím Valentýnem nějakým způsobem inspirované. Co mě zaujalo, tak je rozjasňovač od značky Anastasia Beverly Hills, který je teda právě limitkou k čínskému novému roku. Má na sobě vlastně embosování draka, ale mě na tom teda i velice zaujal ten odstín, který vypadá, že bude takový jako velice hezký, univerzální, šampaňsko, řekněme, možná i mírně narůžovělý a je teda samozřejmě určený pro světlou pleť, na tmavé pleti by určitě nevypadal dobře. Každopádně velice se mi líbí a pokud tenhle ten produkt bude i u nás a podaří se mi ho odchytit, tak tohleto je určitě něco, co bych si z těch novinek velmi ráda pořídila. S novinkou přichází značka Makeup by Mario, která je mimochodem dostupná i v České republice, to jste asi už zaznamenali, ale pokud ne, tak ji koupíte v Sephoře, mají ji na webových stránkách, ale i na některých, myslím si, že teda jenom některých prodejnách, ale třeba v Praze, na Chodově, na Smíchově. Tam jsem viděla určitě, většinou to bývá v takových těch větších Sephorách. No a ta novinka jsou teda Satin Finish Lipstick. On už nějaké rtěnky v kolekci má a teď si nejsem úplně jistá, jestli jsou matné nebo naopak krémové. Každopádně tohle by teda měla být taková ta mezivrstva, mezi článek, mezi krémovými a matnými rtěnkami, protože ten saténový finish je typicky mírně lesklý, ale většinou ty rtěnky mají o trošičku lepší výdrž než lesklé rtěnky. A jediné, co musím říct, je, že mě vlastně nezaujal žádný z těch odstínů. Když se jako dívám na ten vizuál, tak musím říct, že nevím, jestli bych si některou z těch rtěnek vybrala. Možná až budou na prodejnách a bude možné je vyzkoušet, takže bych po nich sáhla.
Respektive já říkám, až budou na prodejnách. Já úplně nevím, kdy která ta kolekce vychází, jestli už je dostupná nebo ne, takže tohle to berte trošičku s rezervou. Každopádně možná, až si některou z těch hrdinek vyzkouším, tak si některý odstín vyberu. Nicméně takhle z vizuálu mě zrovna tato novinka teda nezaujala. Pak je tady kolekce od značky MAC, která se jmenuje Love Truck. Ta si teda myslím, že je k Valentínu myšlená. Odpovídalo by tomu i to barevné schéma. No a tady teda musím říct, že mě příliš mnoho věcí nezaujalo, respektive asi žádná. Ty obaly jsou celkem povedené, myslím si, že patří k těm lepším valentýnským obalům, které MAC kdy představil, ale co se týče těch produktů, tak asi z toho nutně nic nepotřebuju. Jediné, na co bych vás chtěla upozornit, je odličovací olej, který je tady teda v limitovaném červeném balení, ale mají ho normálně ve stálé kolekci. Je to z té jejich Hyperreal řady a ten je teda výborný, já ho mám už nějakou dobu. Používám ho pravidelně a má skvělé odličovací vlastnosti, takže pokud byste zrovna byli na lovu nějakého nového odličovacího oleje, tak ať už ten z limitky, anebo z té klasické řady, protože je to pořád ten samý, jenom tady ten je teda v limitovaném obalu, tak určitě doporučuji tady na tohleto mrknout, protože ten olej se fakt povedl. Já vám asi ještě pořád dlužím video s objevy z pečující kosmetiky za rok 2023 a tenhle ten olej v něm určitě teda bude, protože ten je výborný. A značka Anastasia Beverly Hills přišla i s novou řadou rtěnek, které se jmenují Lip Velvet Liquid Lipstick. Nejsem si úplně jistá, jestli je to jako doplňující řada rtěnek, anebo jestli jimi nahrazují ty svoje původní matné rtěnky, které byly velmi populární, ale také velmi vysušující. Každopádně tohle by teda měly být matné rtěnky, které budou hydratační. Podle mě hydratační matná rtěnka neexistuje, myslím si, že to je oxymoron, že to prostě jako nejde. Pokud ta rtěnka má zaschnout na těch rtech, tak nemůže být hydratační, ale to je teda jenom můj názor. Každopádně tohle je novinka, která mě nezaujala. Já texturu tekutých matných rtěnek, ať už jsou matné, saténové, hydratační nebo bůh ví jaké, tak tuhle tu texturu opravdu nemám ráda. Nesedí mi, seděl a zkoušela jsem ji od mnoha různých značek a nikdy jsem z toho nebyla nadšená, takže tohle to bude novinka, kterou úspěšně přeskočím. Pak tady mám novinkovou řadu od značky Natasha Denona, je to její My Mini Dream Collection, která je vlastně odvozená od My Dream Collection, která vycházela, myslím si, že loni byla v tom taková ta středně velká paletka, nebo ta velikost, kterou vlastně teď Natasha Denona dělá, plus tam byla pleťová, nebo paletka teda tvářenek na obličej a byla tam v limitovaném obalu její rtěnka a konturovací tuška, ty byly teda ze stálé kolekce, jenom měly jako obal tady z té My Dream řady. No a tohle to teda musím říct, že je novinka, která mě zaujala a nejenom, že mě zaujala, ale mám ji už doma. Teďka nevím, jestli už jste ji mohli vidět nebo nemohli, protože plánuju s touhletou dvojicí. Mám teda oba ty produkty, i tu mini paletku na obličej, i tu mini paletku na oči. A nevím, jestli už jste ji mohli vidět nebo ne, protože chci udělat takovou jako rychlo recenzi, která půjde na Instagram i na YouTube, ale nevím přesně kdy. Takže buď jste ji už mohli vidět, pokud ne, tak ji uvidíte v nejbližších dnech. Každopádně tahle paletka mě, nebo tahle kolekce mě nadchla. Barevně jsou to moje barvy, hrozně se mi líbí ta tvářenka. Ta má teda dva jako matné odstíny, to světlé je rozjasňující odstín. Zatím jsem je neskoušela, takže nevím, jak moc rozjasňující bude, ale i když jsem se pak dívala na tu paletku v reálu, tak byla velice, velice krásná. Jediné, co bych řekla, oproti tady tomu vizuálu, ta paletka na oči je trošku víc do růžových odstínů. Ne moc, pořád je dost neutrální, ale trošičku víc je tam ten růžový podtón. Každopádně vypadá to skvěle, už se moc těším, až je vyzkouším. Co mě teda zaujalo, je tady ta kolekce od značky Elf. Značka Elf je, myslím si, že americká značka a je to značka takové té levnější kosmetiky, která velmi často velmi kopíruje různé high-endové produkty. Je na trhu teda už strašně dlouho, já si pamatuju, že v dobách, kdy YouTube začínal, tak Elf byl extrémně populární. U nás dlouho ta značka dostupná nebyla.
V nějaké míře bývala dostupná v Douglasu. Nevím, jestli tam ještě pořád je. Teda takhle, původně nebyla vůbec, pak byla v Douglasu. Teď si nejsem jistá, jestli tady ještě je, protože mám pocit, že se tam ty produkty tak jako moc neobměňovaly, nebo že tam nepřicházely ty novinky. Každopádně ze stránek Elfu se dá objednávat i do České republiky, aspoň teda myslím, že i do České republiky. A jinak značku Elf poměrně v bohaté nabídce má Beauty Bay. No a já už to mám vyhledat to několik produktů, na které jsem slyšela velkou chválu a které bych chtěla vyzkoušet a možná vám i tak doporučit třeba nějakou levnější alternativu, byť teda není tak snadno dostupná. No a tyhle ty produkty, které se jmenují Pout Cloud Lip Plumping Pen, tak vlastně by měly být takové ty hydratační barvené balzámky, něco jako jsou ty od značky Tarte, ty její Maracuja Juicy Lips, myslím, že se to jmenuje. Od těch je podle mě obšlehnuté i to balení, protože ty jsou taky v takovém jako dlouhém štíhlém obalu. Nicméně podobné produkty má Makeup by Mario, má je Charlotte Tilbury, takže jako značek, které mají teďka v nabídce takové ty hodně krémové, máslové, balzámové rtěnky, je opravdu hodně. A tohleto vypadá, že by mohla být zajímavá levnější alternativa. Takže do budoucna bych ji chtěla vyzkoušet, jenom tady podle toho vizuálu mě teda nezaujal žádný odstín, ale možná jich budou mít víc, takže to já se pak potom podívám, až je budu zhánět, tak se pak podívám, jestli tam teda nějaký odstín vyberu, protože já jsem na ty růžové, to asi víte, kdo mě sledujete. Nicméně tohle to mě zaujalo. Co mě taky zaujalo, jsou třpitivé krémové oční stíny, které se jmenují Chroma Luxe Artistry Pigments. Respektive takhle, já si myslím, že jsou trošku krémové nebo takové ty krémovo pudrové, jako má třeba Hourglass. Ty mají ty Scattered Light Eyeshadows, které jsou takové krémovo-pudrové, nevím, jak bych to popsala. Není to vysloveně krém, ale jsou takové jako měkší, není to zase jenom slisovaný pigment. Myslím si, že tady ta textura by měla být jako podobná, ale popravdě zase tak do detailu jsem to neskoumala. Každopádně zaujal mě vizuál těchto produktů a další věc, kterou jsem si kromě super balzámových rtěnek v poslední době hodně oblíbila, jsou tady tyto lesklé topry. Nevím, jak moc ty produkty budou pigmentované. Dost často právě tady ty třpitkaté produkty bývají spíš ten topr. To znamená, že vlastně tam máte ty třpitečky a takový spíš až jako průhledný základ. Nicméně u značky Pat McGrath tam velmi často bývá velmi výrazná pigmentace, takže je možné, že tyhle ty budou teda víc pigmentované. Každopádně se mi líbí a některý z těch světlejších odstínů bych v budoucnu ráda vyzkoušela. Od značky Pat McGrath je i další produkt, který tady mám, je to její kvatro očních stínů a to je právě k taky tomu lunárnímu novému roku. Je to, myslím si, že kvatro, které má normálně v nabídce, jenom ve speciálním přebalu. Jestli se nepletu, ale jako úplně toto nechci dávat ruku do ohně, ale myslím si, že to má být to kvatro Bronze Borealis, které má normálně v nabídce a je jenom v novém přebalu. Aspoň tak jsem to pochopila. Každopádně já jsem to kvatro měla a poslala jsem ho dál. Já se stíny Pat McGrath mám takový, já tomu říkám love-hate relationship, protože oni jsou hrozně hezké. Já jsem jíma i dneska nalíčená, i když nevím, jak na tuhle vzdálenost to vidíte nebo nevidíte. Některé z nich dokážou být krásně efektové, jsou hodně pigmentované, ale právě s těmi nejkrásnějšími efektovými stíny se strašně špatně pracuje, protože většinou jsou to takové suší třpitky, které hodně opadávají a to není typ produktu, který bych jako používala ráda. Takže mi se třeba líbí ten výsledný efekt, ale z toho použití moc nadšená nejsem. Takže stíny Pat McGrath v tomhle případě určitě přeskočím. S novinkou přichází i značka Makeup Forever. Značka Makeup Forever postupně většinu svých produktů předělává do nového složení. Myslím si, že minulý rok nebo už rok předtím uváděli vlastně ten jejich HD Skin Perfector, nebo jak se ten produkt jmenuje, prostě ten jejich ikonický make-up uváděli v novém složení. Teď jsem viděla, že v novém složení jsou i ty jejich korektory, uváděli v novém balení tvářenky, no a teď teda přicházejí i s novou sadou bronzerů. Dřív měli takový
Velmi populární bronzer, on měl zajímavou konzistenci, takovou zvláštní gelopudrovou. Nevím, jaká bude konzistence tohoto bronzuru, takhle na první pohled vypadá víc jako klasický pudr než ta konzistence, která byla teda zajímavá na tom předchozím. Nicméně mají poměrně hezkou škálu odstínů. Není jich mnoho, nemají tam 350 odstínů, ale je tam 8 tónů, kde to vypadá, že mysleli na ty, kdo jsou světlejší i na ty, kdo jsou trošku tmavší. Nevím, jestli ten nejtmavší, který tu je, je nejtmavší, který nabízí. Každopádně pro nás tady se světlou pletí si myslím, že si vybereme určitě a vypadají docela dobře. Budu je asi hned zkoušet, bronzerů mám teďka doma spoustu, ale je to něco, co mě jako vizuálně zaujalo. Myslím si, že to budou fajn produkty, značka Make Up For Ever Make Up umí, ale není to teda něco, co bych hned běžela koupit. Tak, značka Pat McGrath do třetice, myslím si, že naposledy v dnešním videu. Toto je teda jejich Heart Desire Collection a je to teda kolekce k Valentínu. Je v ní opět Quattro paletka, ta si myslím, že je jako nová, že tuhle tu konkrétní neměli v těchto barvách. Nicméně Pat McGrath hrozně opakuje ty odstíny, takže pokud už od ní nějakou paletku máte, pravděpodobně tyhle odstíny už doma máte. Stejně tak si myslím, že se opakuje odstín toho rozjasňovače, který je velice pěkný. Já bych moc ráda nějaký rozjasňovač od Pat McGrath vyzkoušela. Možná právě tento, ale uvidím. No a pak tam má dvě rtěnky, které si myslím, že jsou z té její matné kolekce. Ty mě teda moc nelákají, ale celkově tahle ta kolekce musím říct, že není až tak úžasná. Líbí se mi ten rozjasňovač, ale jak říkám, myslím si, že se hodně opakuje, co se odstínu týče s ostatními, které v kolekci má. Takže pokud náhodou vás tohleto zaujme a zrovna tuto kolekci nezachytíte, tak věřím, že velmi obdobné produkty u Pat McGrath najdete i ve stálé kolekci. Další kolekce, která se mi vizuálně velmi líbila, je od značky Chanel, je to jejich Winter Glow Collection a vycházela teď někdy kolem nového roku. Už jsem ji zahlédla v Sephoře. Neměli tam teda bohužel testery těch tvářenek, tam bych jako ráda to vyzkoušela. Co tam ale měli, byly ty balzámky Narty, které tady na tom vizuálu se mi velice líbí. Ale když jsem je zkoušela, tak pokud to skutečně byly tyhle odstíny, což si ale myslím, že byly, tak ten prostřední a ten vlevo, tedy ten, co je jakoby do hněda a do růžova nebo tak nějak, tak to byly jenom třpytky, jakože jenom třpytky. Tady tohle to jsou ty jejich barvené balzámky, zase taková ta velmi krémová, spíš lehce pigmentovaná konzistence, takže i když ten balzámek vypadá jako tmavý, tak když ho nanášíte na rty, tak on jako moc tmavý ve skutečnosti není, nebo výrazný. Já už jsem zkoušela i nějaké ty jejich balzámky té stále barevné kolekce a prostě i ty, které působí výraznější barvou, ve skutečnosti příliš výrazné nejsou. No a tady tyhle ty fakt jako na té pleti v podstatě zanechávaly pouze třpytky. Já jsem je tady zkoušela samozřejmě na ruku, žil, tak tester si nebudu dávat na rty, ale trošku mě to mrzí, protože jinak bych velmi ráda vyzkoušela ten nejsvětlejší, který je tady na tom vizuálu uprostřed, ale fakt mi přišlo, že vlastně máte jenom jako třpytka té rty a to je všechno. I značka Natasha Denona vychází z kolekcí k Valentínu, letos se jmenuje Berry Pop Collection a je teda inspirovaná berry barvou, tedy barvou, řekněme, lesních plodů by se asi dalo říct. No a je v ní teda rtěnka, k tomu korespondující konturka a paletka na tváře, ve které mám za to, že ten tmavě červený odstín je krémový. Nejsem si 100% jistá, ale myslím si, že ano. A pak je tam teda takový jako červeno lesklý rozjasňovač lomeno topr lomeno tvářenka, asi hodně záleží na jakém tónu pleti bude použitý a pak teda klasický rozjasňovač. Tahle kolekce mě úplně nezaujala, barevně to nejsou moje tóny a celkově Natasha Denona jako má ty produkty na tvář dobré, co jsem zkoušela, tak to bylo super, ale většinou bývají fakt hodně hodně lesklé, takže se i jako bojím, jak lesklá ve skutečnosti ta tvářenka bude. Myslím si, že tohle to bude spíš produkt, který lépe vynikne na ženách střední až tmavé pleti. Osobně si nemyslím, že by třeba mě tyhle ty barvy slušely, takže tohle to přeskočím.
kolekcí k čínskému novému roku přišla i značka NARS. Ta teda typicky tady tyhle ty kolekce vlastně vytváří tak, že vezme nějaké existující produkty a přebalí je do limitovaného obalu, typicky teda červeného, protože s čínským novým rokem je spojená červená barva. Většina těch kolekcí, které k této příležitosti vycházejí, je v nějakých tónech červené. A tady to teda není výjimka, je tam vlastně ten jejich transparentní pudr, který je jako super, ale vlastně je to pořád ten samý, který koupíte normálně. Co mě teda trošku zaujalo, tak je paletka očních stínů, je to Quattro. NARS má takové, řekla bych, středně pigmentované oční stíny, většinou to nebývá žádná jako pigmentační pecka. Na druhou stranu na každodenní použití jsou asi jako lepší než něco super pigmentovaného, aspoň teda dle mé osobní preference. Tyhle ty tóny se mi docela líbí, speciálně se mi líbí ty v té spodní řadě, klasický odstín do záhybu víčka, stmavení, pak ten lesklý na celé víčko. Jako asi by to byla paletka, kterou bych využila, na druhou stranu pojďme si říct, že paletek mám doma asi bambilion, takže tuhle tu kolekci od NARSu pravděpodobně přeskočím a musím říct, že není až tak zajímavá, jak by třeba podle mě být mohla. Limitkou k čínskému novému roku je i rozjasňovač Dandelion Gold od značky Benefit. Vychází vlastně z jejich Dandelion tvářenky, která je taková růžová a tady teda jsem pochopila, že to bude kombinace jako růžové a zlaté, taková jako rose gold lesklá tvářenka nebo možná rozjasňovač podle toho, jak tmavou pleť máte. Má to hezký design těch šupin dračích, který ale samozřejmě bude hned pryč. Trošku se bojím, že ten zlatý povlak nahoře je jenom takový ten overspray, protože to v minulosti jako Benefit dělal často. Třeba měla to i tvářenka California, která se tvářila, že vlastně bude mít v sobě lesklé třpytky, zlaté lesklé třpytky, ale ve výsledku byla spíš taková polomatná, protože ty třpytky byly jenom ta horní vrstva, takže jako vypadá to hezky, ale tohle asi jako určitě nepotřebuju. Pak mě docela zaujala paletka od značky Tarte. Není to teda něco, co bych si koupila, ale je to něco, co si myslím, že může zaujmout někoho, kdo hledá paletku, která bude relativně malá a bude v ní výběr jako neutrálních i trošku barevnějších tónů, protože je tam takový ten naprosto neutrální základ, který si myslím, že využijete při každém líčení a pak je tam hezká zelená a hezká modrá barva, kterou se líčení dá osvěžit. Takže na té paletce mě jako zaujalo, že vypadá taková jako povedená, univerzální, trošku zajímavá paletka. Není tam 50 odstínů, které pravděpodobně nikdo nevyužije. Na druhou stranu je trošičku něčím zajímavější, než jenom klasická neutrální paletka. K tomu pak asi vychází ještě jedna jako menší, která je jenom v neutrálních barvách, ale ta mi teda připomíná spoustu jiných paletek, které už mám doma, takže ta by mě asi za srdce nechytla. Neříkám, že je to něco, co si budu kupovat, ale je to něco, co mě vizuálně zaujalo mezi těmi novinkami. Co bych si možná i koupila, je tady tento tónovaný olej od značky Guerlain. Zase, kdo jste viděli třeba objevy z dekorativky za loňský rok, tak víte, že tónované oleje jsou teďka můj jako oblíbený typ produktu. Velmi jsem si oblíbila ty od značky Dior a tyhle si myslím, že tomu budou jako podobné. Skvělé má i třeba značka Clarins, ti to taky jako umí s tónovanými oleji. Takže není to jako asi něco, co nutně potřebuju, protože těch produktů už mám doma několik, ale je to něco, co mě zaujalo a co bych jako řekla, že tohle to bych se i jako koupila. Tak potom pravděpodobně k Valentýnu vychází nová kolekce od značky Charlotte Tilbury. Není teda pojmenovaná jako valentýnská, jmenuje se Hollywood Beauty Icon Lipstick a je to teda kolekce růžových a červených tónů rtěnek, které by teda měl být jako odstín ikonický Hollywood, to znamená takové ty celebrity odstíny, nejpoužívanější, tradičnější, nebo nevím, jak to mám říct, takové jako nejpopulárnější prostě odstíny mezi celebritami. Pravděpodobně to teda vychází z nějakého výběru dřívějších odstínů značky Charlotte Tilbury.
Co mě teda zaujalo je, že je tam výběr růžových odstínů, protože teda mám růžovou ráda, ale značka Charlotte Tilbury je poměrně pověstná tím, že neumí udělat růžovou rtěnku. Všechny růžové odstíny, které Charlotte Tilbury má, jsou ve skutečnosti do oranžova nebo do broskvova, prostě do hněda případně. Jsou prostě takové teplejší. Já sama jsem od ní vyzkoušela několik údajně růžových odstínů a žádný z nich nebyl jako růžový. Jsou to pěkné rtěnky, o tom jako žádná, ale není to prostě růžová barva a vím, že i kdo třeba se hodně jako věnuje značce Charlotte Tilbury, třeba britské blogerky, které mají fakt jako zmáknutou, tak prostě nejčastější komentář je, že prostě Charlotte Tilbury růžovou rtěnku udělat asi neumí. A musím teda říct, že i podle vizuálu k této kolekci si myslím, že prostě neumí udělat růžovou rtěnku, protože v podstatě žádný z těch odstínů, který tam je, tak já bych jako neoznačila přímo za růžový. Co mě zaujalo je ta dvojka, což je teda odstín Candy Chic a vypadá, že ten je teda nejrůžovější z těch, které tam jsou, ale jinak vlastně všechny ty odstíny z té růžové kolekce jsou tak jako dohnědavá, dobroskvová, potom už jsou to takové jako beritóny trošku, takže prostě Charlotte Tilbury neumí udělat růžovou rtěnku. Jinak dělá skvělé produkty, dělá i skvělé rtěnky, ale ty růžové jí prostě nějak nejdou. Mimochodem, nevím, jestli jste to slyšeli, ale značka Charlotte Tilbury míří do české Sephory. Měla by se snad objevit už teďka začátkem roku, respektive v následujících několika měsících, takže budeme mít snad možnost jí teda zakoupit i tady u nás. A co se týče těch červených odstínů, tak to je naprostá klasika, naopak si myslím, že červené odstíny Charlotte Tilbury umí a uměla i předtím velmi dobře, takže to jsou opravdu ty nadčasové tóny, ale ty růžové teda za mě trošku zklamání. Jinak v rámci té kolekce by měly být i nové odstíny Tuže Knarty, těch jejich ikonických konturek a měly by tam být právě odstíny, které budou nějakým způsobem korespondovat s těmi rtěnkami, ale mám pocit, že těch rtěnek je 10 a těch tušek, že má být jenom 5, ale nejsem si teďka úplně jistá. Co mě zaujalo je značka, která už bohužel, myslím se, u nás běžně k dostání není, ale určitě půjde od někud objednat a to je značka Smashbox a jejich Hello Sculpt and Glow Palettes, které teda jsou přizpůsobené tónu pleti. Mají tedy paletku určenou pro světlou pleť a pak jako tmavší, ještě tmavší a nejtmavší, tak bych to asi řekla. A vlastně v každé té palece teda najdete pudr, který je takový jako bronzovo konturující, a potom rozjasňovač a pak dva odstíny tvářenek. Musím říct, že tohle se mi docela líbí. Líbí se mi i výběr těch odstínů. Konkrétně teda mě zaujala ta paletka samozřejmě pro světlou pleť, protože si myslím, že bude i nejlépe jakoby na mě vypadat. A potom i ta středně tmavá, řekněme, mi přijde fajn. A zvažuju, jestli se tyhle ty paletky nepořídím, nevyzkouším a případně nezařadím do profikytu. Ale uvidíme, jak říkám, není u nás úplně snadno dostupná. Jednu dobu bývala na Douglasu, ale teď už ji tam nemají. Něco od Smashboxu mívá Notino, ale oni mají prostě takový vždycky random výběr těch produktů, takže jako celá ta kolekce tam asi nebude. A uvidím, nicméně zase něco, co mě zaujalo, nevím, jestli si to hned poběžím koupit, ale je to zajímavý release. Tak a poslední novinky, které tady pro dnešek mám, jsou od značky Dior. Ty na mě vyskočily teda vysloveně včera, když jsem si procházela, jaké fotky vám tady ukážu. A jedná se teda o Dior Glow a jsou tam dva typy produktů, oba jsou rozjasňující. První se jmenuje, a teď abych vám úplně nekecala, Star Filter, Forever Glow Star Filter, ale Forever Glow je podle mě název té řady, takže Star Filter je ten produkt. A jestli jsem to správně pochopila, tak toto je vlastně takový ten univerzální rozjasňující produkt, něco jako má Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Tak tohoto je vlastně obdobný produkt, který můžete použít samostatně, pokud budete chtít rozjasnit celý obličej, nebo třeba naopak pálené pleti si myslím, že to může vypadat pěkně, a nebo ho právě můžete přimíchat do make-upu, abyste trošičku zvýšili projasňující schopnosti make-upu, a nebo ho naopak můžete použít až na make-up a tím pádem použít ho vlastně jako klasický tekutý rozjasňovač. Takže takový ten multifunkční produkt, to je docela fajn, já bych obecně chtěla značku Dior trošičku víc prozkoumat, takže tohle to by mohl být typ produktu, který bych si i jako koupila a vyzkoušela.
No a druhý produkt tady z té kolekce je Glow Maximizer a toto je teda produkt, který vychází v 6 odstínech, které jsou od takového jako jemného perlaťového přes růžovo-broskové až po takový jako bronzový odstín a v tom popisku teda bylo napsané, že vlastně se jedná o rozjasňující produkt, který můžete použít jako rozjasňovač, tvářenku, bronzer a nebo i jako oční stíny, nebo prostě takové na projasnění očí, asi třeba i jako topper, nevím, nedokážu posoudit, nevím tu texturu, každopádně má to být takový jako multifunkční rozjasňující produkt. Tohle je produkt, který mě upřímně tolik nezaujal, pokud bych z té řady něco vyzkoušela, tak asi to teda bude ten rozjasňující podklad, ale je to i tím, že prostě to je typ produktu, který já používám. Mám ten od Charlotte Tilbury, mám podobný produkt od MACu a patří k takovým jako stálicím v mojí rutině, kdežto vysloveně jako krémové rozjasňovače nebo takové ty multifunkční krémové produkty nejsou zas úplně jako můj šálek kávy, ale ráda osahám, ráda vyzkouším tu texturu a třeba mě přesvědčí, že si je koupím. To teda byly všechny produkty, které jsem si teďka vybrala, že vám tady ukážu v tomto videu jako novinky. Samozřejmě těch novinek vychází spousta od různých značek. Většina značek teďka přichází právě s limitkami k čínskému novému roku, k Valentínu a k milionu dalších příležitostí, takže musím říct, že během těch pár týdnů, co jsem sbírala tady tyhle ty vstupy, tak těch produktů vyšlo opravdu hodně a myslím si, že i jenom než sestříhám a vydám tady tohleto video, tak už budou na trhu další, takže nelze asi úplně postřehnout všechno. Já tady do tohoto videa vždycky vybírám ty, které zaujmou mě něčím, ať už vizuálem, ať už tím, že si řeknu, jo, to potřebuju. Někdy i ty, které si říkám, tak to opravdu nepotřebuju, to je jako zbytečné a tak. A prostě dávám vám sem takový svůj kurátorský výběr. Pro dnešní video to teda bude úplně všechno. Napište mi do komentářů, jestli vás něco z toho, co jste viděli, zaujalo. Případně, jestli už jste třeba něco z toho, co vyšlo, vyzkoušeli, nebo jestli si něco budete kupovat. Případně, pokud vás zaujala nějaká novinka, kterou jsem tady nezmiňovala, tak nám všem dejte v komentářích tipy na to, na co se máme třeba podívat. Tak jo, pokud se vám video líbilo, budu ráda, když ho podpoříte lajkem a když se přidáte k odběru mého kanálu, pokud ještě neodebíráte. A pro dnešek už se s vámi loučím a u dalšího videa se budu opět těšit na viděnou. Ahoj.